Ahoj děti, máte rádi pohádky? Tak to jste tady dneska správně. Dneska tu totiž budeme hrát tuze krásnou pohádku. A koho myslíte, že v té naší pohádce uvidíte? A koho ještě? A koho ještě? A děti, nebudete se bát čertu? Ani trošku? Tak dobře, my se spolu do opravdového pekla podíváme. Zdá se mi, že je tam nějak veselý. U všech čertů rohatých, co je to tady za rámo? Kleofáši, ty čert je jeden umouněnej. Ty máš učit naše čertěta, jak se pod kotlem přikládá, jak se říšnice do pekla nosí. A místo toho tady rozhazuješ kopita a pod ohněm ti uhasíná. Ale Lucifere, tohle je největší hit letošní čertarády. Cože? Já ti dám čertarádu. Hybaj přikládat. A já se zatím půjdu počistit dveřích. Myslím, že tady brzy budeme mít návštěvu. No nevím, koho měl Lucifer na mysli, ale já bych o jedné hříšné duši věděla. V našem království je docela malá vesnička Sisla a tam vám žije největší lotr a šejdíř širokého okolí pan Hostický. Koho může, toho ošidí. Na jídle šetří, kde se dá. A dokonce má radost, když napálí malé vesnické kluky. No jen se pojďte podívat. Tak tady máš a pozdravuj tatínka. Ahoj. Co bulíš, Tondo? Podívej, ani trochu jsem neupil. To bude doma mazec. Kaš. No to je celý náš pan Hostinský. Místo piva půl žbánku pěny. Jen se na to podívejte. Ale víš co? Já půjdu s tebou a tátovi to doma vysvětlíme. Ty bys se mnou fakt šel. To víš, že jo. To víš, že jo. Mladý svišti drží spolu. Všichni čerti, okamžitě nástup. No, šup, šup. Kdo z vás si troufá přinést do pekla Hostinského ze Sislova, no? No? Vy dva? Dobrá. Tady. Máte mapu Sislova. No, Hostinského poznáte snad i vy, ale tady pro jistotu je plán čepice, kterou nesundá. Snad ani ve spaní. Takže vy, alo, přikládat a vy, ať už jste zpátky. Já to takhle nenechám. Nejčko, já se seberu a půjdu do televize. Tam to nechám vyhlásit a to by bylo, aby se někdo nenašel,
kdo mi Honzíčka vysvobodí. No jo, a teď tak přemýšlím, co já mu za to vysvobození dám. Sousedky, co se takhle dává za vysvobození? Kopa vajec. Ty slepice vůbec nenesou. Co já bych mu tak... Tak krávu. Krávu, kde já chudák ženská bych vzala krávu. Jste se zbláznili. Už to mám. Dám chalupu a půl Honzi. Ježišmarja. Co to melu, já ženská bláznivá. Dám samozřejmě půl chalupy a celýho Honzu. Tak. Ale máte pravdu, teď tak přemýšlím, co by kdo nakonec dělal s půlkou chalupy, že jo? Takže ne, udělám to takhle, dám celou chalupu i celýho Honzu. Takže teď, sousedky, pohlídejte mi chalupu a já jdu, Nejčko, do té televize. Děti, co nám to ti čerti chlupatí v Syslově vyvedli? Tak Hostinský dál bude šidit lidi. A chudák Honza musí sloužit v pekle. Však taky Lucifer vyváděl, až se třásla celá čertova skála. Čerti dostali pekelným pohrabáčem, až z nich chlupy lítali. No jo, ale Honzovi to stejně nepomohlo, protože musel v pekle zůstat. To víte, že se mu stýskalo po mámě, po klukách, po všech sousedech. A jenom mu nezbylo doufat, jestli ho přijde do pekla někdo vysvobodit. Zatím z čerty přikládal pod kotvy. Z čertěty hrál pekelní mariáč. A protože bylo pekle pěkně teploučko, začíná si tam pomalu zvykat. Ale děti, jaká by to byla pohádka bez princezny? Naše princezna se jmenuje Máňa a je nejenom hezká a chytrá. Dokonce je to velká sportovkyně. No jen se na ní pojďte podívat. Tati, slyšíš? Co tak, holčičko? Tati, když já se strašně nudím. Už jsem splnila všechny dnešní úkoly mladých svišťů, našprtala se angličtinu, pochovala barunku a už nevím, co mám dělat. Co nějaký princ? Nebyl by? S tebou je to těžké, Máňo. Ty vlastně nevíš, co chceš. Co třeba princ Archibald nebo Mojmír? Ale tati... Ty říkáš princové těm papírkám, co u nás byly. Jeden vyžle, samá choroba, pořád jen scháněl prášky. Tu na hlavu, tu na zuby, tu na zácpu. Ten druhý, ten se nám skoro ani nevyšel do dveří. A pořád byl jen u kuchaře v kuchyni. A nebo snad ten, co nám udělal totální kontrol našeho účetnictví. Tati, a nebo snad myslíš toho, co zjebáli našeho Mourka. Tak no, co ty bys asi chtěla? Ale tati, můj kluk přece nemusí být žádný pryč. Ale měl by být vysoký, hodný, statečný. Ale hlavně z ní musí být legrace. Tati, já bych tu chtěla mít veselo. Thank you.